Čus lidi, já vás vítám u nového videa, nebo u druhého videa a teď je první video z Hero Zero. A chtěl bych se ještě jednou omluvit za to, že nemám ten nějaký program, takže natáčím furt na tom programu, který je úplně na hovno. Takže video zase bude trvat jenom 10 minut. Což myslím, že tak akorát pro tady tu sérii Hero Zero, protože nevím, co bych na 20 minutovém videu dělal. Jsme tu na mém rozhraném profilu, kde mám 106 levelů a 22. level má nějaký pomocník. A jsem teď v týmu Momo Gugu, můžete se všimnout, že tady 3 online. Tím jsem já, že to tam 111. Normálně on mě dohnal s levelem. A dneska natáčím na notebooku, který je úplně na hovno. Takže kdyby tam víc byl slyšet ten počítač, jak tam zvučí jak nějaká včela, tak je to kvůli tomu notebooku, protože je úplně na hovno. A furt natočím na tom zasraným Bandicemu. Ale mám dobrou věc, že už jsem si udělal intro asi před 15 minutama. No nic no, za 55 sekund mám nějaký úkol. To tam, se mi tam laguje, ty vole. Když si kouknu, kolik stojí další ty věci. Ty vole, 30 donatů, to se dělají prdel, ne? 30 donatů, to je, když si někdo koupí, to je to nejlepší. Kde je... dobrý, no tak kdyby si někdo koupil tady těch 115 za těch 320 korun, tak by si normálně koupil 3 věci a bylo by mi to úplně na hovno. To je drahý jak svině normálně, jo. Chápete to, my máme 6 donatů, jo, to nevadí. Já zkusíme někde zautočit. No, to je ještě horší, no, ale to nevadí. Jiný už nemůžeme dát, jenom za donaty, teď jsme úplně chudí jako hovna prostě. No, vidíte, že se mi to úplně laguje. S těma nějakýma zasranýma reklamama, vidíte to, jo, prostě. Taký zasraný reklamy tady. To laguje, abych to kopnul. Abych do toho kopnul normálně, ty vole. Ukaž. No, tak to jsme v prdeli úplně, protože, no, ty krávo, ty mají 270. No, není nic, no, tak radši jdem dělat nějaký úkol. Tyhle, nějaký update, ty vole, tam jsou nějaký listí kolem těch misí, nebo co? To se rýmuje docela. Prdele, to se laguje jak hovno. Já omlouvám, normálně budu tu sračku muset restartovat, jo, normálně teď tu stránku, vole. Odešli to, nebo se z tebe poseru normálně už. Ty vole, tím natáčením normálně se mi laguje i ta zasraná myš, jo, chápete to? To je notebook, ty vole, zapnout to nemůžu mít zapnout ani YouTube skoro. Ty vole, ty nebo to na 10, vole nějakých sraček úplně. Tady do toho videa bych se chtěl pokusit dát nový intro. To. No, ty vole, naští se ty svině. To je hovado. Ty vole zasraný reklamy, víte tím do prdele, vole. To tady, vole, podporuje Hero Zero, abych to do prdele úplně, vole. Jsi to načetl, ta svině. Jdeme, kdo má nejvíc plus, což doufám, že ty plus mám já, ne ta druhá svině. Já mám teda mám plus 82. Ty krávo, to se laguje jak hovno. Přeskočíme to. Fuck the shit. Ty vole, jsem vybouchnul, vole, jak jsem mohl vybouchnout. Ty krávo, někdo něco napsal. Do chatu. To se laguje jak svině. Furt lidi online, já už jdeme někdo zaútočit. Holky jsou taky silné, no tak ty nedáme, vole, jsou se nějak hovno. 22 lidí, to si dělají kozy. Vole, dáme tady tohle. To dáme, ne? To si dělají kozy. No to nevadí, není to můj tým. Já jsem tam ten můj opustil, takže mi běžte prdel úplně. Já vám ukážu můj bývalý tým, jo. Když jsem ho opustil a to jsme byli tak na dobrý pozici. Ten náš je teďko na
88 a já jsem byl tady v té skupině. Jsem tam byl ten. Hovno, takhle ne. Tam byl velitel. Na 150 a předtím jsme byli na 130 pozice. A tu už jenom 7 lidí? Snad nikdo nehraje. Jo, Nikouš. Nikouš měl 8 boska, level 84, no super, no to jsme to tam nechali. Můj profil? Můj druhý profil, jo. Koukneme se ještě na tým Rarity, nebo jak se jmenují. Jestli postoupili. Prdele. To se laguje jak hovno. Prdele. Tak, Rary. Team. Ty vole. Ty krávo, oni jsou normálně na 236 pozice, to se dělají kozy. Mír s týmem Green Crew, vidíte to, jo? Ronaldovci. A jenom jeden člověk online. No tak to je úplně na hovna. No prdele, co děláš, vole? To je svině. Slaguje. To normálně už nám rychle ubíhá video. Ty krávo. Už jenom normálně 4 minuty. Jsem řekl asi jenom 10 slov. A je to úplně na hovno. Takže ale zkusíme historii obou týmů. Jo, jasný. Jaký byl jejich první tým, vole? Bych chtěl vidět, jaký měli levely. Ty krávo. Ty vole, nechtěl bych, ty krávo. Uhni, kurva. Dej, ukaž to, bol. Ukaž boj do prdele. Ty vole, level 4 to si dělá, kozy. Projel úplně na sračku. 135 level, ty vole, když měl úplně, vole, kritika úplně na sračky, že jo. Já měl na 600, že jo, tak jsme to, ne, na 300 vlastně. Bylo to úplně uprdele nějak, vole. Ukáže, byla, teď má o 10 levelů víc, no. A furt tu kritiku má úplně na sračky, vidíte to, jo, prostě. Ahoj, dobré nedávat do žandy, what the fuck, co to je? Tak to bych asi nedal, to bych byl úplně v prdeli, jako. Kdyby mě ještě vyhodil, ne, snad, tyve. 2,5 minuty ještě jenom bývá. Já nevím, co bych vám tady ještě ukázal, jo, můj profil. Žádný popis tady nemám, jen byl nějaký popis úplně uprdele, jsem mě kouknul a můžu vidět, vole, co mi tak můžou předpovídat budoucnostím. Tady, vole, nějaká kapsa, která je úplně na sračku. Tady jsem to ještě neodemknul, ani neodemknul, protože to drahý hovno. Tady to, tak to jde do prdele. Musíme zautočit, aby jsem si mohl vylepšit jednou tu sračku. Vojtá Pepa. To je v prdeli, ty vole. Gang Sister Crew. No tak to je dobrý, ty vole, my si udělám ještě druhý, ty vole, tým. To bude úplně na sračky, tohle, jo. Coca-Cola Kofula, jak někdo takovýhle, vole, může být na 200 pozice, to si dělají kozy. Od levelu 20 berou, jo, no to jde do prdele, jich tam 6, vole, bych na něj jen tu trčil, ty krávo. Coca-Cola Kofula, ty vole, to jsou, vole, úplně na sračky. Vylepšení na 10 minimálně nejlíp, jo, 10% minimálně, nejlíp 25 nebo 50, no, jde do prdele, to nikdo nemá, vole. Jo, vole, zažádám, aby šel, ty pičo, ty vole, nic nemají, ty krávo, aby šel do jeho klanu, skupina, já se tam někdy poseru úplně. Jaký máme my popis vlastně? Jak to jsem vlastně já přepsal. Od levelu 40 a víc a my tam máme jaký, no to nevadí. Jsme utratili 20 000 skoro, no ale to nevadí, takže už to bude teďkon, nevím, za 10 sekund to bude 9,5 minuty, co natáčíme. Tak jo, bych se s váma rozloučil, jestli se vám video líbilo, dejte like. Jestli se chcete na něco zeptat, napište něco do komentu. Jestli chcete, tak sdílejte i tady to video a můžete mě podpořit odběrem a já se s váma pro tady to video loučím. Tak zatím, čus.